Je středa a minulý týden nám to nevyšlo a vy už jste nám vážně hodně chyběli, takže dneska ahoj, dneska mixer na očku s Jonášem a Gabčou a naším oblíbeným žluťákem, což nevím, jestli bylo správné označení, ale co je důležitý. Dneska pro vás jako vždy máme hosty. No jasně, máme pro vás taky spoustu balíčků s datama, o kterých můžete soutěžit. Což je dobrý říct, že to nebude jediná soutěž, ale zároveň budeme soutěžit i o lístky do kina a o spoustu dalších výherních balíčků. Což je super, protože teďko je to v kině docela nabitý. To jsi řekla krásně. No a taky nám přijde popovídat další pan policajt o tom, jak pracují s psy. Správně. A co všechno ty pejsci vlastně umějí. A důležitý říct, že dnešním hostem bude Jakub Voráček, což je profesionální hokejový hráč, což já, na což já se třeba hrozně těším. A zároveň říct, že tady dole vidíte číslo, na který vy můžete volat nebo psát. A my podle vás budeme hrát, takže to nebudeme zdržovat a pojďme si dát marshmallowy. Marshmallow, Friends a Anna Marie. Tak mu to nějak řekni jako opatrně, že se mi líbí. Jsme v televizi. My tady řešíme trochu i nějaký samozřejmě naše věci mezi tím, co hrajeme podle vás. Takže teď jste věděli, co my tady řešíme. Naštěstí nevíte, o koho jde. Ale to není důležitý. Důležitý je, že dneska jsme tady v O2 studiu. Ty jsi krásně zapózovala. Zapózuj. Úplně. A dneska s Outučkem, tak jako každou středu, soutěžíme o 3 tarify. No. Jeden je 10-gigovej, 2 jsou 5-gigový, takže pro 3 z vás do 26 let máme skvělý balíčky dárků. Přesně tak, no a jak je získat? Je to úplně jednoduchý. Na našem Facebooku, Očka, Mixéru, máme vždycky naše facebookové téma. Ta-da-da. A tentokrát je otázka vážně jednoduchá. Týden bez internetu nebo týden bez zeleniny? My tady dost zaměřujeme na to jídlo a není to jako ničím podmíněný. Nic moc asi pro vegany. No představ si. Kdyby umřeli, podle mě. No to je otázka, jako pojďme se jich potom i na to zároveň zeptat. Dobrý nápad, klidně nám to napište. Jestli dolů. Vlastně pro vás jde ten týden bez té zeleniny zvládnout, jestli byste to měli čím nahradit, ale co je důležitější, pokud chceš vyhrát, tak jenom běž na náš Facebook a nebudem tě trápit ničím kreativním a náročným. Prostě lajkni tenhle příspěvek a pokud ho lajkneš, tak my to bereme tak, že máš zájem vyhrát jeden z těch 3 balíčků, které ti přináší O2. A třeba tě vyberem. No, je to úplně easy, takže já se za chvíli zapínám Facebook a jdu naklikávat. Když to využít, nebudeme no, tady řešit to, co jsme řešili, ale pořešíme tyhle data. Co je důležitý, vy píšete, voláte a my už víme, co pro vás dneska budeme hrát. Jo. Chceš si to říct ty, nebo to mám říct já? Já to řeknu. Tak bude jo, tak pojď. Nintendo, Kalin a jejich společný track Hvězdy, tak si ho užijte. My jsme zpátky, jenom na chvilinku, aby jsme vám ukázali, kdo je naším dnešním hostem, kterého už vítáme u nás ve studiu. Dnešním hostem je hokejista z NHL. Správně. Jakub Voráček. Dobrý den. Zdravíme. Dneska spolu probereme nejenom vlastně sport, ale i nadaci, jestli to říkám dobře, protože se vlastně angažujete v různých nadačních věcech, promáte svůj nadaci vlastní, říkám to tak? Správně. Správně. A ještě bychom se zaměřili na nějaké věci, které mě zajímají ohledně toho, co vlastně jako je člověk, který dělá hokej profesionálně, dělá, když není na ledě. Super, jen do mě. Dobrý, tak vy nikam neodcházíte a za chvilku jsme zpátky. Vítáme vás zpátky ve studiu, dneska já, Gabča, Jonáš a s námi ve studiu už Jakub Voráček, který je připravený na naše otázky. Přesně tak, co tě vlastně dneska k nám přivádí, jestli to můžeme úplně jako takhle pojmout? Tak přivádí asi, že jsem byl pozván. OK, dobrý, ale máte nějaký důvod. Asi debata, asi ta největší věc, asi debata o nadaci, kterou vlastně jsme založili. A z začátku zeptat rovnou na to, jak vznikne nápad založit nadaci a komu vlastně tvoje nadace pomáhá, nebo komu ty se snažíš touhle nadací pomoct? Tak moje sestra Petra byla diagnostikována 5 let naspátek roztroušenou sklerózou. Samozřejmě to byl pro nás všechny šok, ale vlastně po 2 letech, kdy se o tom vlastně jsme se nebavili, vlastně věděla to jenom rodina, tak jsme přišli s nápadem, že by se mohla založit nadace. Vlastně se záměrem na to, že ty podmínky pro ty pacienty v té České republice s tou roztroušenou sklerózou nebyly úplně nejoptimálnější, nebo že prostě to nemělo úplně takovou úroveň, jakou by asi ty lidi potřebovali. A zase to jsme se domluvili, že založíme nadaci, budeme se snažit brát nějaký peníze, který těm lidem ty podmínky zlepší a zatím se nám to daří, tak doufám, že takhle půjde dál. No já jsem dokonce slyšel, že ohledně vybírání peněz, ty jsi zdal sám nějakou úmluvu, že když dáš gól,
že snad přispíváš nějakou finanční částkou ohledně toho, když si jako tak, fakt povede? Ano, 3 roky naspátek, když jsme to založili, tak jsem řekl, že za každý vlastně kanadský bod, že budu věnovat $1,000. To je skvělý. Takže a do dneška se toho držíš? A... Držím se a zatím to má sestupnou tendenci, takže doufám, že takhle bude pokračovat. Tak super. Padaj góly a padaj nuly na účti, který přesně pro dobrou pomáhá. Věc. To je skvělý. Přesně tak. Což je skvělý. No a vlastně teď k té nadaci se váže i akce, která se teď plánuje v červnu. Červenci? To 23. června v Mikulově. Přesně tak. Což je fotbalový zápas. Turnaj. Budou tam 4 týmy, takže to bude fotbalový turnaj. Mm-hmm. Kde budou herci, sportovci, fotbalisti, hokejisti, prostě takový ten mix všeho, kde vlastně se budeme snažit vybrat nějakou tu korunu pro ty pacienty a doufáme, že se zachráníme nebo prodloužíme život hodně lidem. Jasně, uděláte dobrou věc. No o tom, kdo tam bude hrát, kde to bude a kdy to bude, bych se ještě vrátil za chvilku a teď bychom si mohli dát nějakou SMSku. Rozhodně, můžeme si dát SMSku a tím připomínám, že nezapomínejte psát a volat na tohle číslo, který jede tady pod náma a my vám pak tady hezky přečteme tu SMSku, kterou jste napsali, nebo vás pustíme přímo do éteru a řeknete nám, co si přejete zahrát. Teďkon mi píše Lukáš, že by si přál: ahoj Očko, prosím, zahrajte song LSD audio pro mého kamaráda Lukáš. Tak teď nevím, jestli ten kámoš je Lukáš, anebo že si to přeje Lukáš, ale myslím si, že si to přeje Lukáš. Lukáši, LSD pro tebe. 23. června proběhne v Mikulově charitativní turnaj Jakuba Voráčka a my se teď bavíme o tom, kdo tam všechno bude, nebo vlastně v předchozím vstupu jsme se bavili, kdo tam všechno bude, jak se tam dostat a pro koho všeho to je. O tom se povíme v tomhle vstupu. Já tady čtu, že je to program pro celou rodinu. Co se tam teda všechno bude dát dělat? Tak samozřejmě na hřišti bude fotbálek, vlastně ten turnaj, jak jsem říkal, a okolo budou stánky s různými aktivitama. Samozřejmě, že tam potom budou autogramiády týmů, takže fanoucí. Na koho se teda lidi můžou těšit, protože v tvém týmu by měli být teda i nějaký další hráči z NHL, jestli to říkám dobře. A potom já jsem zaznamenal, že tam bude Real Top Praha, což je Vojta Dyk a spol, jestli to říkám přesně správně. Přesně tak. Takže Real Top Praha, kde vlastně to je tým složený, dá se říct, takový mix ze všeho, který pomáhají na výbornou věc taky a jezdí po takovýchto turnajích a hrajou ty zápasy. Pak vlastně v mém týmu, já nechci někoho zapomenout, takže já začnu Ondra Pavelec, Radek Smoleňák, Jirka Tlustý, David Pastrňák, Petr Mrázek, Tomáš Vifaluši, Jirka Jarošík. No, já jsem určitě někoho zapomněl. Ale to vůbec nevadí, přesně, ať lidi dorazejí ještě jednou kolikátýho do Milovic? 20. do Mikulova. Mikulova. Do Mikulova 23. června, což už je relativně za chvíli, to je příští sobotu. Takže určitě čekujte autobusy, vlaky, startujte auta a jeďte do Mikulova. Přesně, za Očko tam bude hrát i Ondra Havel. No, a ještě mě zajímá, jak vznikl vlastně název tohodle turné Hokejky pro kluka Puka. Tak vlastně loni to byly hokejky v kopačkách. Aha. A letos to jsou hokejky pro kluka Puka, aby to nemělo takový ten stereotyp. Tak abych pravdu řekl, s tím nápadem přichází vlastně manažerka Tereska Typoltová se Segrou. Takže nás vyměníte, ale... Takové organizační věci přes tu sezónu si myslím, že to jde spíš za Segrou a za Terezou. A já jsem spíš přes ten... Když jsem tady ty 2 měsíce po té sezóně, tak přes to ostatní. A není to nevýhoda, když si vlastně hokejisti udělají fotbalový turnaj a pozvou fotbalisty? Neměli byste vzít fotbalisty na hokej a tam je vyklepnout? Tak já si myslím, že pro hokejisty je jednodušší hrát fotbal, než pro fotbalisty hrát hokej. Je fotbal jednodušším sportem, že hokej? 100%. Samozřejmě, že kdyby hráli úplně naplno, že by nás zase porazili, ale tak zase, že jo, běhat umí skoro každý. Mě teď ještě napadá, když jsem se právě bavil s Jirkou Tlustým, tak jsme došli k tomu, že neštve hokejisty to, jak vlastně fotbalisti simulují, protože když fakt se člověk kouká na takový ty záběry, tak já jsem s toho byl úplně fascinovaný, že jemu jsem říkal, tyjo, vy jako co dostáváte, ať už jako pukem, nebo jaký tam jsou osobní souboje, tak potom, když prostě běží nějaký ten fotbalista, zakopne a dělá tam a tu je scénu, to tragédie. Jak se na to koukáš třeba ty? Tak ono záleží, že jo, jak simulují. Samozřejmě někdy simulují, aby že jo, jim zapískali faul, ale někdy to vypadá, že to tak nebolelo, ale z vlastní zkušenosti vím, že když ji dostanete těma šroubama na tu nohu, na ten nár, že to opravdu bolí. Jasný. Takže tam jsou takové 2 strany. Já nevím, já si myslím, že to je o té mentalitě už jako od mala, že prostě, že my jsme jako braný, takže prostě když dostaneš třeba ránu nebo pukem, že to vlastně bolí, člověk ale... od mala zocelovaný v tom, že prostě ten hokej, tam ten fyzický kontakt je. Nebo takhle bych to řekl já, možná se mýlím, já nevím, ale je to,
na ten kontakt si podle mě zvyklý víc než třeba fotbal. Ty fotbalisti, ale říkám, ten fotbal taky bolí jako víc než si lidi myslí podle mě. Má to i svý. No my dneska máme soutěž pro vás, naše diváky, právě s tvojí nadací a fotbalovým turnajem. Přesně tak, máme pro vás 3x2 vstupenky na na hokejky pro kluka Puka. Takže se určitě můžete přijít pobavit, podívat na to, jak chlapi hrajou fotbal a taky o 3 podepsaný drezy. No a co pro to musí udělat, aby teda lidi mohli vyhrát to nejen vstupenky, ale právě i nějaký dárkový věci Gáby? No je to úplně easy. Klasicky půjdete na náš formulář, tedy na náš web, kde najdete formulář a odpovíte na otázku, kdy proběhne charitativní fotbalový turnaj hokejky pro kluka Puka. Super, je to těžký, podle mě. Jo, já jsem chtěl říct, že jsme to na začátku říkali, tady jsme krásně vyplnili otazníkama to datum, takže pokud jste poslouchali, tak to určitě víte, pokud ne, tak si to vyhledejte. Zavítejte tam a my bychom si mohli dát nějakou další skladbu. Máme tam nějakou SMSku, to ví, mezi že tím, máme. Co nám píšou. To ví, že máme. Máme tady pro Máju Drakea a God's Plan. Super, tak posíláme Drakea. Tak to byl Drake pro Máju a my už tady máme tři jména výherce, kteří vyhrávají po 2 lístkách na akci, která se jmenuje Hokejky pro kluka Puka. Na hokejkách pro už mě to nenuďte říkat znova. Správná odpověď byla... Myslíš, že to máš takhle krásně načasovaný? 23. června. Máš. A šťastlivce máme 2 Davidy a 1 Denisu. A konkrétně David Gaborčík, David Rauk a Denisa Bajová. Takže gratulujeme, posíláme lístky, podepsaný dresy a zpátky k našemu hostovi. Já bych se chtěl zeptat, co dělá profesionální hokejista, když není sezóna a nemusí trénovat? Tak... Co jen třeba náplní tvýho dne teďko, nebo nějakých volných víkendů, pokud máš volný víkendy teda? Tak volný víkendů moc není, ten týden je takový lepší, ale tak já mám rád golf, zajdu si rád na golf. Skvělý. Samozřejmě trávím čas s přítelkyní, že jako jsme byli vlastně pryč z republiky 2x, takže to jsme si taky užili. Jinak říkám, spíš ten odpočinek a teď pomalu začíná trénink, takže zase... Už vlastně naskakuješ do vlaku, abys jako začal fyzicky takové věci? Jsem si dal 6 týdnů letos a teďko začíná. A když hraješ golf, jaký máš handicap? Tak já bych řekl 12 teďko. Fakt? No. Sakra, hraješ... Vůbec nevím, o čem mluvíte. Jo. A aby se to vysvětlili divákům, já jsem asi 3 měsíce... To se mi stává hodně, že se mi vždycky někdo zeptá a ten druhý člověk řekne, vůbec netuším. Já jsem 3 měsíce dozadu začal hrát jako aktivně golf, udělal jsem zelenou kartu, což je jako... Abych mohl vlastně chodit na ty hřiště. A úplně jsem tomu propadl a jsem z toho neuvěřitelně nadšený. Tak co znamená ten handicap? To je, dejme tomu, nějaký jako poměr toho, jak dobře zacházíš hřiště a kolik moc úderů navíc. Takže není handicapovaný. Naopak, je na tom velice dobře. Jak jsi vlastně k tomuhle dostal? Protože je to jako skrz hokej, že to je plus minus jako podobný, i když není? Nebo jako skrz kámoš, že ti nějaký kámoš vytáhl? Nebo v klubu? Tak je to takový spojený, dá se říct, že já jsem jako do nějakých 21 hrával tenis vždycky v létě. Mm-hmm. No a pak jsem párkrát zašel na golf a i s klukama jsme zašli na golf a začali jsme to nějak hrát a říkám, je to takový krásný strávený čas, kdy si odpočineš a vyčistíš si trošku hlavu a je to zábava. Ne? Takže když se vracíš do Čech, tak obouláváš kámoše, jestli nezajedete na hřiště. Přesně tak. Tak když tě přítelky je pustí a nemáte naplánovanou dovolenou. Mě nezakazuje věci zaplať pánu, takže... Jsem rád, když jdu na gól, jsem rád, když dělám ostatní věci, takže takový příjemný relax. Skvělý. Pojďme si dát asi nějakou další skladbu. Další SMS-ku. Naše diváky jako. Prosím písničku Fifth Harmony Work from Home. Děkuji, Klára. Kláro, prosím. OK, tohle byla písnička na vaše přání, takže zase volejte, pište, určitě budeme v tomhle pokračovat. Máme tady dnešním hostem Jakub Voráček, který bude i na chatu, takže mu pište otázky, on vám bude odpovídat. No a Gáby, nám se blíží festivaly a my pro lidi tady máme nějaký warm-up, že jo? Přesně tak, máme tady warm-up na festival na Sázava Fest, festival Sázava Fest. A na tomhle warm-upu se můžete těšit na něco málo z toho, co vás čeká právě na Sázava Festu. Takže tam bude třeba Verona, Vojta D, Poetika, moderuje tak Kazma, takže doufám, že přijede konečně těm Ferrari, Eddie Stylou a spoustu dalších. No a takže se na vás určitě všichni interpreti moc těší 15.6.
a to je taky už za chvíli. Jo, je to hrozně jako všechno rychlý. Je to všechno Fázová rychlý. Fest je teda až v červenci, ale tohle je prostě warm-up, takže pojďme se bavit. Šestý tam bylo. Šestý jo, tohle je ten warm-up. Jo, takhle, víš. Jo. Složitý. No, to je vlastně všechno. Tím bychom vám prostě jenom chtěli říct, že tohle se děje a že pokud nevíte, jak se zkrátit chvíli při čekání na Sázová fest, tak tady můžete. To jsi řekla úplně krásně a hlavně, co je důležitý říct, nikam neodcházejte. Stále soutěžíme o naše datové balíčky z O2. Přesně tak, takže tam klikejte ty lajky na tom Facebooku. Správně. A my jsme za chvilku zpátky, jen co vám skončí trailer. Maturanti už mají sice klid, ale vysokoškoláci ještě pořád zažívají pekelný období, ponořený v materiálech a každý den prostě šrocení od rána do večera na zkouškový. No a přesně pro vás tady máme takovej fajnový vyprošťováček na ráno, aby vás to trochu nabilo energií, a to sice náš vyprošťovák na Očku, kde máme pro vás připravený speciální playlist písniček, který vás nastartuje, a tak sledujte prostě vyprošťovák. To jsi řekla moc hezky. No, to je celý. Víš, já bych přesně jako unavený buď po zkoušce nebo potom celém večer učení, tak si sednout k televizi s dalším učením. No je to potřeba, že jo, udělat si to kafe, k tomu si pustit nějakou příjemnou jako hudbu, která tě nastartuje, udělat si to snídaně, no a pak teda zase otvírat ten noťas, ty studijní materiály a znova a znova. Což je skvělý, takže každý všední den od 9 do 10 pouštěj Očko a my ti tam budeme hrát. No, říkali jsme, že tady ještě něco s tebou proberem a mě co by zajímalo, co ty a sociální sítě, když si Facebook, Instagram nebo vůbec, nebo jak ty to máš s internetama? Já na to popravdě moc nejsem. Aha. Já Facebook mám. Ten už mám dlouho, ten už mám nějakých 10 let, nebo to ani nevím, možná díl, ale že bych měl Instagram nebo Snapchat nebo takovýhle ty věci, já si myslím, že na to já nejsem. Že nejseš ten typ, který by říkal tak, právě jdu na trénink, právě jdu z tréninku. Mám toho odstup, já si myslím, že jako už takhle s nějakým způsobem žijem nějaký ten virtuální život. Mm-hmm. Jo, přes ten telefon a přes ty smartfony a takhle, a že je akorát na škodu. Že stačí jenom, když jsme na tom, že jo, s fotkama a takovýhle věci, a když máš Instagram, Snapchat, tak podle mě jo, úplně blokuješ ten okolní svět. A nemáte nějaký jako třeba pravidlo v klubu? Protože já jsem slyšel, že hráči NBA mají dokonce třeba zakázáno 30 minut před, nebo nějaký časový úsek před zápasem, zakázáno používat už mobilní telefon. V rámci toho, aby fakt nedávali něco na Instagram, co by mohlo soupeřit, nebo víš cokoliv, jo. Že se fakt jako někde... Tak tam nespíš o to soustředí na ten zápas, že nejde spíš, že by že jo, si daloval taktiku na Instagram nebo takhle, to si myslím, že nehrozí, ale tak u nás většinou, jako, nebo takhle to bylo vždycky zažitý, že přijdeš na zimách každý v určitý čas a ten telefon dáš do kapsy a vlastně se podíváš až po zápase, jo, nějakým způsobem. Takže... Myslíš, že tohle platí i u mladých hokejistů? Víš, jakože jsou takhle jakoby namotivovaný, protože jak fakt říkal, že dneska jsme vlastně oběti svýho telefonu, že tam trávíme spoustu času. Takže ty mladí kluci doopravdy jsou, myslíš, takhle zodpovědný? To si myslím, že asi ne, ale tak to je, že na každém roce, to je na trenérech, na rodičích, na ty mladé děti, aby dohlídli, nebo ať si udělají pravidla, jaký chtějí oni, tam jsou, myslím, v té Americe, nebo tam, jako kde hraju já, tam jsou nastavený pravidla nějakým způsobem a takhle to se prostě musí dodržovat. No. Jo, je to skvělé, je to fakt až tak jiný, jako ten přístup trenérů a rodin k tomu sportu, než třeba tady? Máš nějakou možnost to porovnat v rámci čehokoliv? Tak já jsem vlastně odešel do Ameriky, když mi bylo 17, jsem do Kanady, takže já ten profesionální sport, to Česko s tím NHL jako porovnávat nějak nemůžu, tak jako hokej se hraje, jo, všude stejně. Jasně. Ale samozřejmě ten přístup nebo ta profesionalita je trošku na jiný úrovni, ale tak... Na druhou, já říkám, pro mě je to těžké porovnávat, já jsem tady nikdy za chlapy nehrál, takže nevím. Rozumím. No dobrý, pojďme si dát klidně další song a potom se vraťme k rozhovoru a dalším skvělým otázkám, který máme. Jasnačka. A teď si dáme Čus Očko, prosím, zahrajte náš oblíbený Marek a Martin. Markus a Martinus, Without You, díky. Právě nám dohrál Marek s Martinem. My jsme si tady prostě s Gabčou přejmenovali, o který si píšete velice často. Já už tady držím hrneček, mám tady nějaký ceny, o který za chvilku budeme soutěžit. Mm-hmm. Ještě neřeknu kdy a jak, ale spíš bych se zeptal rovnou tebe. Sleduješ nějaký seriály? Nebo vůbec nesleduješ žádný seriály? Seriály? Český ne. Aha. Přítelkyně miluje Ulici. Fakt jo, takže normálně jede pravidelně takže, den co takže, den. Takže to je vždycky debata s mojí mamkou jako v Ulici, což, že jo, já vždycky odcházím, ale
Nevím, v Americe pár seriálů, jako se mi líbilo. V češtině, já nevím, jak se to překládá do češtiny, mě se asi nejvíc líbil ten Perníkový děda. Jasně, jasně, Breaking Bad. To bylo výborný, to vyhrálo strašně moc ocenění tam. A pak samozřejmě, když jsem byl mladší, Prison Break byl dobrý. Těch z vězení. Klasika. No a co třeba kino? Chodíš do kina? Do kina málo. Jako moc vždycky já jsem po těch večerech, já si jenom vlastně doma večeři a pak radši si pustím jako film doma. Takže jsi filmový nadšenec, ale spíš tím stylem, že si to pustíš doma, než by si doma. Radši doma než to, jako, že bych chodil jako do kina rád, jako chodím rád, když jdu, tak jdu, ale že bych tam jako chodil dvakrát do týdne, to ne. Máš třeba nějaký oblíbený film nebo nějaký film, který tě zaujal za poslední dobu? Víš, že třeba jako fakt... Za poslední dobu, já jsem teď koukal ten film, já nevím, jestli to vidělo hodně lidí, ale mně se líbil film Borg versus McEnroe. Mm-hmm. To je vlastně o rivalitě Borga s McEnroeem vlastně z tenisu z 80. let. Mm-hmm. Vlastně Borg šel pro pátý titul na Wimbledonu a je to ta historie o tom turnaji. Prostě a je to nějaký životopisný dokument? Ne, je to normálně hercí a takhle, je to prostě hraný. Oh. Jako, opravdu vynikající. Aha. Tak to se mi líbilo. No a z dokumentů asi, co bych vyzdvihl, je Icarus. Mm-hmm. Což je dokument vlastně o tom ruském dopingu, což jak je chytli v tom Soči. Takže ten dokument opravdu taky byl jako velice zajímavý, takže tady no, ty dva noc. My tady máme dneska pro naše diváky, což už mohli pochopit tady z názvu všech věcí, co držím. Mm-hmm. Soutěž o lístky na film Já Simon do Cinestaru. Mm-hmm. Zároveň kelímek na kafe, čaj. A zároveň knížku teda taky. A zároveň knížku. A je to jednoduchý. Dneska vážně nejsme v složitý v rámci toho, když chceš něco vyhrát, co máš udělat. Stačí, když nám zavoláš. Cink, cink, kdo bude první? Ten to vyhrává. Přesně. A můžete jít. Takže jestli jsi to ještě neviděl a zajímá tě, o čem film je, protože spousta lidí jsem pochopil, že knížku četla. Já jsem dokonce viděl, že i Kovy dělal v Pardubicích promítání před premiéru nebo premiéru tohohle filmu, kam vlastně pozval svý fanoušky, lidi z Pardubic, ať se jdou s ním podívat na tenhle ten film. Spousta holek tam vlastně říkalo to, že my už jsme knížku četli, báli jsme se, jak to bude jako zdokumentovaný, což určitě znáš samozřejmě, ta knížka je prostě tisíckrát lepší než ten film. A že jste to byli nadšený, takže i pokud jste četli knížku, tak si myslím, že ten film vás snad nesklame. No, no tak super. Pro více informací se můžete podívat na www.cineart.cz a já už mám informaci z režie, že máme prvního volajícího, tedy výherce. Halo, halo. Dobrý den. Dobrý den, jak pak se jmenuješ? Petr. Čau Petře, my ti gratulujeme, protože jsi právě vyhrál dva vstupy do kina, máš radost? Přesně. Jupi. Jupi. OK, víš už koho vemeš? Já to ještě uvidím, rozmyslím si to ještě trošku. No tak jo, no, tak rozmýšlej, ale pořádně. Pořádně. Přesně. No a můžeme ti něco zahrát ještě? Ty jo, to budu velmi rád, když mi něco zahrajete. A co by ses přál zahrát? Ale jestli bych mohl poprosit, tak namixujte tam něco od Ega. Tak jo, tak si dáme, vozíme, ty tady máš u nás připravený dva lístky, takže určitě to nepokládej, protože se s tebou ještě domluví na přidání a tak dále. Děkujeme, že se zapojil, díky, že sleduješ a měj se krásně. Hezký den. Taky, čau. Posíláme Ega. Máme tu challenge. A dneska... To úplně vykopla. Jo, totálně. Dneska nebudu soutěžit já, protože poslední dvě challenge jsem soutěžila já, jestli si to uvědomuješ. Jo, jo, dneska jsi je dobrá. Řada na Jonášovi a dneska tu máme opět glitch challenge, kde se nám budou ukazovat rozmazaný fotbalisti. Budou to jenom fotbalisti, proto soutěží Jonáš a ne já, protože já bych nepoznal vůbec nikoho. A už jedem. Ronaldo. Tím pádem... Cože? To už... Tím pádem se podíváme na to, kdo z vás je lepší. Počkat. Já jsem měl pravdu, si myslím, ale já nevím, ne, pojďme se na ten první obrázek. Ronaldo. No. Ne, to je Messi. Ne, to je Ronaldo. Tak Ronaldo. Je to určitě ten Nikeovej dres. Ronaldo, no jistě. No jo, no, je to tak, Jonáši. 1-0, haha. To není možný. No to jo, fakt není to možný. Courek. Já jsem neviděl ani číslo, ani barvu dresu, nic prostě. Tak pojďme dál. Když já neznám ty čísla, takže by mi to stejně nepomohlo, takže to je vlastně úplně jedno. No. Neymar, ne, tohle bude Petr Čech. Jo, vlevo bylo tak, když vidět oko s helmou. Jo, ta helma ho prozradila. Tak je to 1-1, nádhera, už asi můžeme klidně jít rovnou na další. Já jsem nervózní, tyba. Jsi soutěživej, co? Rosa, Rosický.
No jo, je to arzena? Fakt jo. Tak jo, no. Tak teda jo. Ale já jsem věděl, že prší. Nehraje na počasí. Vejn runy. Já mám špatný úhel, to je prostě špatným úhlem tohleto. Že, takže to je 3-1, prohrávám? Jo. Jo, dobrý, jak já jsem se potřeboval připomenout, teď musím dvakrát vyhrát, aby to bylo jako srovnaný teda, jo? Tak sakra. Jo, tak tohle, jestli poznáte někdo... Musí to být už ten Neymar, to neříkej mi, že ho tam nedali. Ale to jako nepoznám to. Zidane. Na lavičce Reálu Zidane. Jo, výborně. Dost dobrý. Yes. Dorovnáváš, 3-2 a poslední, takže... To rozhodne. To rozhodne, no. Nervózní. Bank, jo, super. Tohle? Tak to je šikmá, víš... Ne, není, dobře. Víš, bylo to jak rozpadlo. Trošku. Maradona. No jo, no. A tak třeba Indy, já jsem tak rád, že se neprohrál, já nemůžu prohrávat totiž, jo. Takže jo. Takže já jsem... No nic, gratuluju samozřejmě. Děkuju. Jsme v hudební televizi, můžem ti teda zahrát něco na tvoje přání jako vítězovi. Máš tam něco, co bys si přál? Já už jsem dostala pokyn z režie, že bohužel AC/DC tam nebylo. Ale jak jsme se to bavili o YouTube tak zahrajeme YouTube. Ano, video vydáč. Přesně to. Super. Během tohohle songu jsme se vlastně bavili o tom, že jídlo je taková ta věc, za kterou člověk dokáže utrácet nejvíc peněz, co prostě jde. Co je tvoje nejoblíbenější kuchyně? Tak abych pravdu řekl, nejoblíbenější, já to mám různý jako časy, kdy třeba týden mám jako že stejky, pak týden Itálii, pak týden sushi, pak týden ryby, jo, je to mám prostě takový, tak že se mi to tady vypadají ty. No ale asi kdybych měl úplně nejvyzvednout, tak si myslím, že není nad jako výborný jako steak a dobrý maso jako celkově. A vaříš třeba i rád, nebo si spíš jako rád zajdeš někam fakt vařil... sednout, kde to je hezký a dáš ne, si ne, vaří přítelkyně, zaplať pán Bůh, já jsem vařil dvakrát v životě a jednou jsem se spal, jednou pořezal, takže já jsem, u toho jsem skončil, takže... Chápu, takže vlastně lepší jít si někam sednout na jídlo, nebo právě nechat si vařit přítelkyně, to je skvělý. Máš to dobře naplánovaný, to je jako... Jo, je to v pohodě. Já obdivuju tenhle ten jako... Co tvoje nejoblíbenější jídlo, Jonáši? Co si dáš dneska k večeři? Já je to složitý. Teď jsem dostal chuť na buchtičky ze Šoro, protože jsem je měl teď jako v Myšákovi, víš, ale zároveň jsem se říkal, jak jsme tady mluvili ty o stejku, tak prostě třeba, maso je maso, jo, to jako nenahradíš. Jenomže zase, když jsi u masa, tam máš třeba jako možnost dát si burger s ranolkama. A když je ten burger dobrý, třeba strhaný hovězí, jo, nejde říct, a pak tady máš ryby a dobře udělaná ryba. No, jsme prostě rozmazlení Evropani, to, je to hrůza s náma, fakt. Ale zase český jídlo je taky dobrý. Jo, ne, český jídlo nejvyšší top. Jako. Teď jsem chtěl říct vlastně, to mě vůbec úplně mě to vypadlo. Ty když seš za velkou louží, nechybí ti tam jako český chleba, protože já když vždycky přiletím do Ameriky, tak po určitým jako období pečivo je prostě jako úplný úlet, který jako furt si říkám, jo, to zvládnu, ale... Ne, nezvládne. To je asi, fakt to je asi jako, je to pravda, že jako kolikrát to chybí, takový ten český typický chleba, ale na druhou stranu tam jsou určitě nějaký obchody, třeba polský obchod, vlastně přítelky nakupuje a pak dělá něco, vlastně dělá se jako hodně českých jídel, takže chleba chybí, ale dá se to nahradit nějakým dobrým třeba francouzským chlebem, podle mýho, který je taky dobrý, takže a pak to pečivo vlastně v Čechách, no, po sezóně. Jasný. No dobrý, vy určitě nikam neodcházejte, my jsme za chvilku zpátky a vrátíme se ještě zpátky k nadačnímu fotbalovému turnaji. Takže za chvilku. Přesně. Čau, čau. Tak a jsme zpátky opět s naším hostem, ale tentokrát se už budeme muset rozloučit, protože čas plyne jako voda. Říká se to tak, Gáby? Utíká. Jak Forrest Gump se říká, že? Forrest Gump. No, já jsem si to myslel. Prosím tě, pojďme si ještě shrnout tvůj nadační turnaj. Kdy, kde, jak a kdo? Ještě jednou 23.6. Mikulov na Moravě. Bude to celé odpoledne vlastně na fotbalovém hřišti, kde bude fotbalový turnaj 4 týmů. A budou tam sportovci, herci, zpěváci a osobnosti. Takže ideální pro rodiny doopravdy ráno se vydat, pro rodiny pro hezké odpoledne na víkend. I to pomůže dobré věci, takže kdo může, spojit to tam uvidím. Přesně nějaký zážitek s něčím užitečným, což je skvělý. Tak. Najdou si program na víkend. Takže 23. června. Ty jsi říkal, že to je třetí ročník? Třetí ročník, ano, přesně. Takže už pomalu plánujete. Myslíš, že to je tak jako úplně stejný v těchto těch věcech, jako že končí jeden ročník a už chystáš novej, nebo? Tak říkám, to jsem stará spíš se s tou Terezou, já s tou manažerkou, takže
tady ty věci jdou jako mimo mě, no tak já na to moc času nemám, že jo, vlastně já už za chvilku zase poletím, ale takže ty se o to starej, ty to nějakým způsobem připravujou a vlastně to trvá celý ten rok zase nějak to všechno připravit a samozřejmě, že jo, bude tam hodně hostů, takže připravit ubytování, občerstvení, catering, všechno dohromady, takže. A prosím tě, webové stránky, kde by lidi mohli najít veškeré tyhle informace, co ty jsi teď říkal, máte k tomu? Určitě nadace jako Voráčka.cz, takže jednoduše, nebo samozřejmě to i na Facebooku, takže... Přesně, všichni jsou na internetu, takže mrkněte na internet, přesně. Zabukujte si tenhle ten datum ve svém kalendáři, doražte na Moravu, podpořte dobrou věc. No a my už ti snad jenom děkujeme, že jsi dneska dorazil, byl to skvělý rozhovor a snad se někdy vidíme. Tak já děkuji za pozvání. Přesně. Super, díky. Pojďme si dát nějakou SMSku a za chvilku s novým hostem. SMSku po mně chceš, jo? No já myslím, že to naši diváci by rádi. No tak jo. Prosím, zahrajte Little Mix Move. Děkuju, Hanka. Tak, nám se už ve studiu vyměnili hosti a dneska pánové, vítejte. Máme hodně. Dobrý den. A jestli byste se mohli představit našim divákům. Já jsem z toho samozřejmě fascinovaný. Takže bych vás jenom mohl poprosit, jestli byste se mohli představit, pánové. Představíme se rádi, my jsme policisté z Královéhradeckého kraje. No prosím, a... domovina. Domovina, výborně. A přijeli jsme představit hlavně naši službu policejních převodů nebo kinologickou službu s tím, že jsme, jak diváci můžou vidět, přivezli si i jednoho velmi šikovného pejska, o kterém bude částečně řeč, ale hlavně bychom rádi, aby se mezi diváky dostal takový širší povědomí o této činnosti, protože pro nás to je nenahraditelná činnost pro policii. Takže to je jedna z těch významnějších věcí, co člověk může dělat a zároveň je to jako je dost náročný, nebo jak takhle, jak probíhá, jak se k tomu člověk může dostat? Začneme asi úplně od začátku. Tak já ještě, jestli můžu, tak základem toho, aby člověk byl dobrým policejním kinologem, psovodem, tak je každopádně láska ke zvířatům. Mm-hmm. To znamená, všichni ti policisté sloužící na těchto útvarech, tak mají rádi psy, mají rádi zvířata, s těmi psy v podstatě žijí, jsou to jejich miláčci a používají je jako nástroj v práci, jako, jako každý jiný člověk používá pracovní nástroje, ale ten vztah mezi tím zvířetem a tím psem musí být nadstandardní. A jak se dostane člověk nebo policista k tomu, že se stane psovodem, musí o to projevit zájem a musí si ho vybrat nadřízený. Musí ukázat, že těm pejskům rozumí a co je nejdůležitější, musí mít k ním pozitivní vztah. Takže pro mě jako pro laika přihlásím se policii k nějakému útvaru někam a tam, když projevím zájem, že bych rád se věnoval této činnosti nebo tomuhle oboru, tak pokud můj vedoucí schválí, že ano, ty se hodíš, tak mám zelenou. Tak jednoduché to není. Okay. Zároveň je potřeba, aby si tě vybral ten budoucí nadřízený, to znamená šéf toho kinologického oddělení nebo toho útvaru. A i tak těch policistů, kteří by chtěli sloužit na tomto útvaru, je spousty. To znamená, oni si skutečně mohou vybírat, protože mezi policisty je spousta kolegů, kteří mají rádi zvířata, spousta kolegů, kteří se věnují kinologii, byť třeba na nějaké amatérské úrovni. A ti by samozřejmě chtěli sloužit na tomto oddělení. To znamená, máme z čeho vybírat a jsme za to velmi rádi. Takže není to tak jednoduché, jak se to zdá, ale jasné. Pokud ten člověk toho psa má rád, tak vždycky se ta cesta nějak najde. Dáme se teď na SMSku a v dalším vstupu se pobavíme o tom, co takovej pejsek vlastně umí, jak je složitý ho vycvičit a jestli máte jenom tuto rasu, která je podle mě strašně obrovská, ale strašně roztomilá. No a teďkon si dáme, ahoj, zahráli byste prosím písničku náhradní díly od Sebastiana. Bude to pro moji kámošku Nelču a pro všechny další Seb fans. Díky moc. Tak vítejte zpátky, my akorát tady se koukáme na fotky a chtěl bych se vlastně zeptat, co my a nejen my diváci vlastně můžou vidět za fotografie tady teďkon. Tak ty fotografie, co tady teďka za náma běžejí, tak většinou se jedná o vlastně pořízení fotografie z prezentačních akcí pro veřejnost, buď jsou to mateřské školy, tohle jsou většinou akce většího rozsahu, nějaký dětský dny IZS. Vidíte tam vlastně situace, jsou to dělané ukázky formou jako modelových situací, kde se snažíme lidem tak nějak ukázat a trošku i jakoby to udělat hezčí a zajímavější pro koukání, využití praktický psů, aby viděli, co se s nima všechno jakoby dá udělat, jak s našim kolegům na ulici s nima můžeme pomoct, protože jak jste tady říkali předtím s kolegou, tak opravdu to je obrovský pomocník a když to řeknu natvrdo, tak dokáže zastat třeba i 10 chlapů. Chtěl bych se teda zeptat, můžeme si nějak představit ve stručnosti, jestli to jde, co všechno ten pes umí? Dokáže? No.
Tak on, kolega Ondřej už to tady určitě říkal na začátku, abych se neopakoval, a víceméně rozdělujeme jakoby UPČR ty psy na dvě skupiny. To jsou psy použitý v rámci skupiny speciálních kinologických činností, kde každý psovod má několik psů a každý má jinou problematiku. Jedná se zejména o vyhledávání návykových omamných psychotropních látek, zjišťování akcelerantů na místě požářiště, vyhledání výbušnin a případně i mrtvol, což teda jako my už v kraji nemáme, tuhle tu poslední problematiku. To jsou jedny. Říkám, každý, je to náročný z toho důvodu, že každý psovod má víc psů a každý ten pes se věnuje něčemu. Specializovaný na něco. A my tady s kolegou Petrem vlastně jsme zařazeni na skupinách základních kinologických činností, které na každém území odboru máme jich 5 v rámci Královéhradeckého kraje, kde všude je 5 psovodů. A každý z nás má psa takzvaného na tuhle základní činnost, která obnáší vyhledání osob předmětů pocházejících z trestní činnosti, osob hledaných, který se před náma skrývají, nebo osob pohřešovaných, který potřebují pomoc, starý babičky, dědové nemocní nebo malí děti. Dále jsou to vyhledání pachové stopy na místě činu, když nám někdo něco vyvede, uteče, tak aby jsme ho došli, pokud to jde, kam to jde, když něco zahodí, aby jsme to našli. A samozřejmě obranné práce, které spočívají v celém výkonu služby. Vlastně tady jsou určitý situace, třeba když se nám pachata zabarikáduje v autě, je nebezpečný, má u sebe nůž a ta hlídka, která tam je na místě, by to pro ně bylo velice rizikový, tak samozřejmě ten pes funguje jako donucovací prostředek, kdy nám hodně usnadní tyto situace. Pes může pracovat v obranných prácech buď na hubku, je to hodně nepříjemný, když to je dobře naučený, anebo může pracovat svojí mordou, stiskem obrovský, atmosférický stisk tam je a každý z nás by vám mohl říct, že to hodně bolí, protože samozřejmě při těch situacích, kdy my se snažíme už v tom výcviku těm psům navodit co největší reál, tak ty pomůcky jsou menší a menší a je to samozřejmě znát. Můžeme si ještě představit vlastně dnešního čtvrtýho hosta, jak se jmenuje? To nechám tady na Petrovi, protože to je osvěřenec. Tak je to německý ovčák, jmenuje se Lord, jsou mu 6,5 roku mu je. Mám ho odštěňátka a mám vlastně splněnou kategorii výjezdovou. Sloužím s ním víceméně všechny služby u policie. Takže vlastně takový nejlepší kámoš. Nejlepší kámoš. No, úplně nejlepší kámoš, nejlepší přítel. Jméno si vybíráte vy vždycky sami svému psovi, nebo to je v rámci, jak to bývá těch vrhů, když to je Ačkový vrh, tak na Ačko, nebo jak to takhle funguje vlastně? Jméno už ten pejsek má přidělený, schovný stanice. My když tam přijedeme, tak ten pejsek už jenom je zaregistrovaný, má svoje číslo tetovací a pod tím tetovacím číslem má svoje jméno. Je vedený, skvělý. Můžu se ještě zeptat na nějaký úspěchy osobní v rámci jakýkoliv této práce? Máte něco, co tady z vás můžeme vytáhnout? Tak úspěchy, úspěchem pro nás, jakoby pro služební kinologie, je vždycky, když se nám podaří někomu pomoct. Největší úspěchy, myslím, že budu mluvit za nás za oba, za všechny ostatní kolegy, kteří sem s náma dneska nepřijeli. Tak prostě, když přijedete někam, klukům to tam hoří, je tam moc lidí a ten pes to tam nějakým způsobem vyřeší. Když budu mluvit o konkrétních úspěších, je to taky o štěstí, ta naše práce, kde ten pachatel, jakým způsobem se tam dostal, jestli se mu podaří vyčuchat. Největší úspěch, co jsem třeba zažil já za sebe, tak bylo asi před 2 lety, jestli to říkám správně, tak jsme došli pána, který sice byl podezřelý z trestní činnosti v horském terénu, nakonec sám potřeboval pomoc, utek nám 7 km sněhem a podařilo se nám s tímhle pejskem, který ho tady teďka znovu vidíte na fotkách spolu sem, dojít a možná i díky tomu malinko zachránit život. Nicméně těch zákruků pak třeba bylo víc, jakoby zadržení pachatele natvrdo. Dokonce tenhle pes mi zadržel jednoho člověka do obličejové části jeho vlastní vinou. Wow. Takže nic příjemného to asi jako nebylo. OK, k tomu všemu bych se vrátil. Oceněný teda tím statečným svým srdcem. Tenhle ten, co tady fotografie, které vidíme, tak to je... Wow, já jsem z toho úplně překvapený, ale důležité je říct, že dneska tady máme další soutěž. Jasně. Soutěž o balíček Policie České republiky. Přesně tak. A ty k tomu budeš vědět nějakou soutěžní otázku a možnost, jak to dnešní divák může vyhrát, Gáby? No, to určitě vím. A ano, je to tak. Opět se podíváte na náš web, kde je... Soutěžní formulář. Já jsem úplně z toho konsternovaná. Já koukám, teď, jak tě úplně zaujal. Pejsek. No a tam je soutěžní formulář, kde odpovídáte na otázku, jak se jmenuje náš pejsek ve studiu. Řekli jsme to tady, takže... Jasně, je to jednoduchý, pojďme si pustit písničku a za chvilku jsme zpátky. Přesně tak a po písničce se vyhlásíme soutěže. A máme tady, ahoj, zahrajte prosím Iggy Azalea, tým pro moji nejlepší sestřičku Danu. Pouštíme. Písnička nám skončila a to znamená jediný, že si vyhlásíme, kdo vyhrál. Ještě chvilinku, ještě tu nic nemám. Takže je to Bára Voříšková. Takže Báro, my ti gratulujeme, zasíláme tady vlastně balíček od Policie České republiky. Přesně a tak. Vy určitě nikam neodcházejte, protože za chvilku se vrátíme zpátky do studia. Kvůli tomu,
že kdyby jsme mohli poprosit, jestli bychom mohli si potom něco vyzkoušet, nejenom vyspovídat, ale vidět, co všechno ten pes lordík umí. Skvělý, takže nikam neodcházejte. Tak my jsme zpátky, vítáme přesně diváky ve studiu, my jsme tady úplně unešený z dnešního hosta. Jo. A chtěl bych se takhle zeptat, sorry, že hned navážu, ale jaký je rozdíl mezi vlastně vaším výcvikem a naším výcvikem, který my známe, když se mi pořizujeme psa. Jdem na cvičák, že jo, prostě klasicky se tam přeběhá. Spem ho piškotama, protože je to náš úplně největší mazlíček. Jsou tam nějaký razantní rozdíly nebo plus minus stejný? Jasný, ten základ je stejný, protože pracujeme se zvířatama jak sportovní kinologové, kterých si nesmírně vážím a od kterých samozřejmě spousta z nás zešlo. Nicméně v určitý fázi toho výcviku tam k nějakým rozdílu dochází v tom, hlavně jde o to využití. Protože pes ve sportu při tom vlastním provedení pracuje několik minut na nějakým, dejme tomu, i bezpečným známým prostředí, což se dá nacvičit. Když to my s tím sem pracujeme v podmínkách, které nikdy nevíme, kam přijedeme, co tam budeme dělat. Takže potřebujeme protáhnout při tom výcviku dobu, kdy ten pes bude pracovat, to znamená méně odměňování, protahování toho výkonu, pracovat přes překážky, čím víc druhů, tím líp, čím víc prostředí, tím líp. Čím víc ten pes zažije do skutečného nasazení při výkonu služby situací, tím to je pro nás strašně důležitý, protože stejně v životě, i kdyby jsme se zbláznili, nepřipravíme úplně na všechno. Takže ta náročnost je hlavně v těch podmínkách, tomu, že pracujeme s různýma lidma, může tam být různý chování. A v určitý fázi, kdy ten pes je nějak základně připravený, kdy pracujeme samozřejmě na place s klasickýma pomůckama, ten pes ví, že jde o trénink, tak pak musíme mít i část výcviku, kde se jakoby ten pes mu ukazují situace, kde si myslí, že už to je doopravdy, kde se nehledí na přesnost a tak. Kdy se pes stává vycvičeným, nebo to je tak, že doopravdy po celou dobu té služby doby vlastně se furt cvičí a učí novým věcem? Nebo to je tak, že do jednoho roku doopravdy se ten pes naučí většinu a pak se vlastně jenom zdokonaluje v rámci těch, jak jste říkal, prostředí, situací a možností? To je vlastně to hlavní, co se zdokonaluje, jinak ta doba výcviku je obdobná jako u toho psa ve sportu. Někdy tomu budeme se bavit o vyzrálosti zvířete, tak třeba do 2 let. Ten pes je připraven, záleží, kolik ho to učíte, co všechno musí umět. A pak jde hodně o tohle, to zdokonalé v prostředí a samozřejmě opakování, aby ten pes to neuhasli, ty činnosti, které se to naučil. A čím víc situací za ten život zažije, to vás vlastně i ty zákroky vás o tom poučí, na co toho psa připravit. Když vidíte, že najednou se stalo něco, co ještě nedáváme, tak tady je potřeba se jako zdokonalit. Tomu víc povinovat. Jsou nějaké možnosti, kterými se tady můžeme předvést a ukázat nějakou aspoň maličkost, byť jak jsem říkal v pauze u písnice, nebudem doufám ukazovat zadržování někoho. Přesně nevím, jako by to padlo. Ale jestli si můžeme nějakou maličkost vás poprosit jenom o nějakou prezentaci toho, co vlastně posumí, co vlastně všechno umí, my jsme ukazovali na fotkách, což se tady nedokážeme zrealizovat, ale nějakou maličkost. Tak ať to je trošičku jiné, jak bychom s kolegou zkusili k těm podmínkám tady ukázat třeba odmítání potravy na povel, který se dá využít v situaci, kdy něco někde šetříte, ve městě psa potřebujete položit a mezi náma bohužel spousta dobráků, který když vidí uniformu a policejního psa, tak rádi uškodějí, takže je dobře, aby ten pes si aspoň na nějakou dobu tu potravu nebral. Tak se o to pokusím. Nevěřím, že to je vůbec možný. Bohužel. Já znám našeho psa. Já taky. Není to možný. Můžem? Určitě. Já jsem... Prosím. Na, koukej, co mám, hele, pojď, je to dobrý, já už jsem měl celý pytlík. Dáš si, pojď. To je piškot. No na, pojď, no hodnej, pojď si dát, Janka to je. Pane, proč si ten pysek nebere? Chudák. No jo. A ten pes to, když tam pániček není, tak ten pes ví, že nesmí? Jasně, určitě. Ten výcvik samozřejmě začíná jednoduše, tak jak to ukázal teďka kolega, kdy u toho jste, kdy ho jsme schopni ovlivnit. Postupně protahujete to, že tam ten psovod není a pak už se to dělá mezi hodně lidma, postupně se cvik prodlužuje jako každý. Ten metodika výcviku je stejná jako v jakýmkoliv sportu, říkám, kterých si nesmírně vážím, smekám před těma, co něco dosáhli, ale my se pak trošku odlišujeme díky tomu využití. Já jsem s tím úplně fascinovaný. Wow, no určitě velice zajímavá návštěva, velice příjemný zpestření. My se s váma teď budeme muset rozloučit. Moc krát děkujeme, že jste nám přišli ukázat zase něco nového. Přesně. A my si teď dáme SMSku, pak se vyhlásíme, kdo nám vyhrál balíčky dat od O2 a pak se rozloučíme. Je ještě úplně nějaký slovo na závěr, který byste dnešním divákům chtěli vzkázat? Na rozloučenou nějaká maličkost? Neškoďte pejskům. Přesně tak, ale obecně rádi bychom, aby diváci se
aspoň tou krátkou ukázkou dnešní, aby si uvědomili, že ty služební psy a všechna ostatní zvířata, klidně můžeme jmenovat služební koně, je to celkem jedno, tak jsou nedílnou součástí policejní práce a ta péče, ta láska, kterou ti, kteří je cvičí, k ním dávají nebo jim dávají, tak je úplně stejná jako u všech ostatních lidí, kteří mají rádi zvířata. Jsou to členové týmu, nesmírně si jich vážíme, bereme jako za své parťáky a pro všechny lidi prostě zvířata jsou zvířata a těm bychom se měli chovat slušně. No. Super. Pánové, ještě jednou mnohokrát děkujeme za tuto návštěvu. Bylo to fakt skvělý. Děkujeme a pojďme si teď dát písničku. Děkujeme. Dobroš, zahrajte mi prosím Like It vysvlečenou a bude... A tak Mikolas Josef tu je, ale já ho tu nevidím, takže zahrajeme prostě Mikolase. Aha, to je tak trošku něco jiného, jsem tady četla, pardon. Je to Mikolas Josef, Lie to Me pro Barču. Skvělý, dneska to je vážně skvělý, jsem z toho úplně nadšený, až mě mrzí, že musíme končit. Přesně, já bych tady s tím pejskem byla ještě další dokonce vysílání. Já bych se odsud nehnul, já jsem z toho úplně fascinovaný, hlavně z toho, že ten piškot si prostě nevzal. Já no. Když jsem... Já to nechápu, lidi. Já taky. Co je důležitý, blížíme se ke konci, takže se uvidíme zase až příští týden, pondělí, úterý, středa, ale než se rozloučíme, dámy a pánové, pojďme si vyhlásit vítěze poslední naší soutěže, kterým jsme se ještě nedostali. Mm-hmm. Zrekapituluješ, o co šlo? Šlo o to, že jsme měli na Facebooku facebookové téma, jestli byste dali radši týden bez zeleniny nebo týden bez dat. No, odpověď je naprosto jasná, samo sebou, že bez zeleniny, že jo? Máš pravdu. A nebo bez těch dat, protože jste teď soutěžili s O2, s Očkem a vyhráli jste. O ty data, přesně tak, no. Takže už nemusíte. Jediné, co jsme po vás chtěli, bylo, abyste nám likeli tenhle ten příspěvek, což doufáme, že jste udělali. A my se teď podíváme na výherce. No podívej se na ně, Jonáši. Já už to vím, takže Gáby, já ti řeknu, kdo vyhrál. No řekni nám to. Máme tady dvě dámy, které vyhrály 5 giga na 2 roky od O2, což je skvělý. Gratulujeme a posíláme jeden balíček Kristýně Snoblové a druhý 5-gigový balíček Romance Babulíkové. Dámy, gratulujeme a hlavním výhercem 10-gigového balíčku se stává Ondřej Dlouhý. Takže gratulujeme všem výhercům, posíláme data, posíláme spoustu písniček a snad už jenom důležitý říct, že příští středu... Bez Gabči. Ty to ještě ani nevíš, viď? Já releaseuju klip, víš. Já budu vydávat klip. A Gabi? No. A kdy ho budeš vydávat? Což, kdy? No. 24. A budu vydávat. Můžem si tě sem pozvat jako hosta a probrat to s tebou? To víš, že jo. Tak to je skvělé. Já mám teď úplně radost. Já bych se tě už hned ptal, jako, o čem písnička bude, kdo to dělal. Ale třeba někdy jindy. Třeba a doufám, někdy jindy. Že to vyhraju já. Tak jako tak. Sledujte Mixer v pondělí od 3 web Očka, kde se dozvíte spoustu zajímavých věcí. Ano. Takže běžte tam, mrkněte na články a hlavně nezapomeňte, pondělí až středa od 3 do 5, Mixer, skvělí moderátoři a my i my občas. No. Takže díky, čau a písnička na rozloučenou pro vás. Čau. Ty ještě neodebíráš kanál Očka, tak to okamžitě naprav a tady dole klikej na odběr. No a to bude asi taky ten důvod, proč jsi neviděl všechny naše videa, takže pokud nějaký unikly, tak tady máme další a máme jich spoustu, takže tady a tady všude.